Jak vypadá můj den? Je to hodně o rutinách. Každý ráno si předáme informace z předešlé směny a s tím jdeme nahoru. Pokračujeme v opravách, máme schůzky, domluvíme se, co budeme opravovat, co vyměníme, kde nám to hoří. Odpoledne máme další schůzku, kde to vyhodnocujeme, co se nám podařilo, co ne, kde je potřeba zabrat. Takhle pokračujeme až do večera, kde přijde noční směna, předáme informace, aby mohli pokračovat dál.